ruku mě vem, já jsem tvůj. Za ruku mě vem, vždyť ty jsi můj Bůh. Za ruku mě vem, já jsem tvůj. Za ruku mě vem, najdi mě, zachraň mě, Pane. Za ruku mě vem, vždyť já jsem tvůj. Za ruku mě vem, doveď mě před tvůj trůn. Za ruku mě vem, dnes já jsem tvůj. Najdi mě, přiviň mě, přiviň mě, Pane. Za ruku mě vem, když moci se vzbouzím. Za ruku mě vem, když na mysli klesám. Za ruku mě vem, když naději hledám. Za ruku mě vem, když víru ztrácím. Za ruku mě vem, v každé mé nesnáze. Za ruku mě vem, právě v tuto chvíli. Za ruku mě vem, abychom spolu byli. Za ruku mě vem, když jsem v krizi. Za ruku mě vem, když ovoce sklízí. Za ruku mě vem, když před tebou klekám. Najdi mě, přiviň mě, zachraň mě, Pane. Za ruku mě vem v tuto chvíli. Za ruku mě vem, dnes doveď mě k cíli. Za ruku mě vem, vždyť před tebou klekám. Přiviň mě a mé srdce zahoří k tobě. Za ruku mě vem, vždyť ty jsi můj Bůh. Za ruku mě vem, já jsem tvůj. Za ruku mě vem, najdi mě, zachraň mě, Pane. Za ruku mě vem, v tuto chvíli. Za ruku mě vem, prosím, dodej mi síly. Za ruku mě vem, vždyť před tebou klekám. Přiviň mě a mé srdce se zabydlí v tobě. Dobré ráno. Musím hnedka na úvod poděkovat Klárce, protože mi zajistila vaši pozornost pro celé kázání, které doufám dneska nebude příliš dlouhé. Nebojte, úplně vám to neulehčím. Bude to slovo jako každé jiné v tom kázání. Tak uvidíte, kdo to uhádne. Na úvod se vám musím přiznat, že z dnešního tématu tak jsem takový vnitřně rozechvělý. Budeme se bavit o tématu pravdy. Kázání jsem nazval Záruka pravdy. A je to pro mě téma, které v mnohém ohledu považuji nad svoje síly. Na pomoc jsem si tady vzal jedno z největších
takových prorockých hlasů v našem národě, prezidenta Masaryka, který zasvětil celý svůj život pravdě, boji za pravdu. Dokonce heslo Pravda zvítězí nechali vetkat do prezidentské standardy. Celý život zasvětil tomu, že bojoval vůči předsudkům, vůči různým falešným mýtům, vůči falešnému vlastenectví, které se projevuje slovy, nebo které se projevuje nenávistí vůči jiným národům, ale ne láskou k lidem, ne láskou k člověku. Co je pravda? Jak můžeme rozlišit, co pravda je a co není? To je už dávná otázka, kterou se ptá Pilát našeho Pána Ježíše Krista. Je to otázka, která prochází celými dějinami a je to jedna z nejdůležitějších otázek na tomhle světě. Je to obzvlášť důležitá otázka, protože žijeme v době dezinformační války, nebo se také říká hybridní války. Ta se neprojevuje tak, že by jsme bojovali, že by národy a státy vůči sebou nebo různé skupiny lidí bojovaly tolik zbraněmi nebo násilím, ale bojují spolu argumenty, nebo daleko spíše argumentačními fauly, různými informacemi, názory, nebo spíš dezinformacemi. Stačí si otevřít jakékoliv médium a automaticky jsme té válce určitým způsobem vystaveni. Jedni říkají, že všechno zlé to přichází ze západu, pojďme na východ. Druzí zase ne, všechno zlé je z východu, musíme být na západ. Pravda je samozřejmě taková, že hřích se různým způsobem projevuje úplně všude. Dezinformační válka se krásným způsobem projevila i před několika týdny ohledně té velké kauzy, ohledně Vrbětic, toho muničního skladu, který byl vyhozen do povětří ruskou tajnou službou, rozvědkou. A vláda přinese jednu informaci a prezident o týden později pak úplně jinou. Kdo ví, jak to je, verzí je víc, každý si myslí to svoje a vůbec, co policie posledních 6 let dělala, kdo ví, jak to je, kdo ví, jaký jsou tam zájmy. Rozsévá se nedůvěra, relativizují se fakta, šíří se polopravdy, zavádějící informace a je strašně těžké se v tom vyznat. Když se Karel Čapek ptal prezidenta Masaryka, co je pravda, a prezident Masaryk odpověděl, že pravda je to, co přežije, když to projde ohněm kritického rozumu. To pro něj bylo kritérium. Kritický rozum, umět si informace ověřit, nespoléhat na slova, nespoléhat na emoce, na to, jak se nám něco jeví, ale umět se dívat pod povrch věci. Umět si věci ověřit, odlišovat skutečné argumenty a argumenty, které jsou falešné. To je postoj, ke kterému nám vyzývá i písmo, jak si dnes ukážeme. Protože v dezinformační válce nejsme jenom dnes díky internetu. Ne, ta probíhala i v minulosti, v novinách a probíhala i ve středověku skrz různá kázání. Vždyť za co bojoval mistr Jan Hus, než vůči dezinformacím, které prodávali ti svatokupci. Ale probíhala od samotného počátku lidstva. Dezinformační válka zašla už v zahradě Eden, kde had svádí první lidi, svádí tam Evu. Skutečně nesmíte pojíst z tohoto stromu? Náší tam nedůvěru, relativizuje tam Hospodina, ukazuje, že je tady nějaký konflikt a tím zasévá strach, nedůvěru a tím přichází do světa hřích. Ta dezinformační válka prostupuje celým písmem a vidíme, jak ten zlý útočí. A dnes budeme číst z prvního listu Janova.
Apoštol Jan tenhle ten list napsal už na sklonku svého života. Můžeme si představit, že už mu mohlo být něco přes 80 let. Tou dobou žil někde v oblasti Efezu, to je dnešním Turecku. A miloval církve, různé domácí církve v oblasti toho Efezu, pro které nechal nebo napsal evangelium i ty své listy, které jsou více než jenom nějakými dopisy, spíš určitými kázáními, které se měly přednášet na rodinných bohoslužbách nebo na těch rodinných církvích. Na těch církvích mu záleželo, byl pro ně duchovním otcem. A viděl a s těžkým srdcem nesl, že do církve pronikají různí učitelé, kteří šíří falešné nauky. Viděl, jak se různé církve uzavírají do sebe a vytvářejí si sektičky do sebe uzavřené, které nepřijímají nic zvenčí. Jak se do čela církve dostávají různí mocichtiví psychopati a zapomíná se na ústřední pravdu evangelia. Kvůli ústřední pravdě napsali tento list, první list Janův, který je nádherným kázáním, které se točí okolo několika pojmů. Je takovým tancem, kde se pořád a pořád do kolečka říká to též. O tom, že Bůh láska, Bůh je světlo. Pořád se tam opakují dokola pojmy jako pravda, láska, život. My si přečteme text z 5. kapitoly. Bude to od 5. do 13. verše. Kdo jiný přemáhá svět, ne-li ten, kdo věří, že Ježíš je syn Boží? To je ten, který přišel skrze vodu a krev, Ježíš Kristus. Ne pouze skrze vodu křtu, ale i skrze krev kříže. A duch o tom vydává svědectví, neboť duch jest pravda. Tři jsou jedno, kteří vydávají svědectví. Duch, voda a krev. A ti tři jsou zajedno. Přijímáme-li svědectví lidí, oč větší je svědectví Boží. Boží svědectví je to, co pověděl o svém synu. Kdo věří v syna Božího, má to svědectví v sobě. Kdo nevěří Bohu, dělá z něho lháře, protože nevěří svědectví, které Bůh vydal o svém synu. A to je to svědectví. Bůh nám dal věčný život. A ten život je v jeho synu. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. Toto píšu vám, kteří věříte ve jméno syna Božího, abyste věděli, že máte život věčný. Slyšeli jsme slovo Boží. V tomto textu se takřka v každém verši objevuje jedno slovo, je to slovo svědectví. Svědectví u světských soudů, ale i prostě obecně v našem životě, tak má jeden účel. Má nám ručit za to, že něco je pravda. Samozřejmě se zkoumá, jestli je pravdivé nebo ne, jestli tam není nějaký skrytý motiv, a to i u soudů. Přísahá se, jestli aby ten dotyčný říkal pravdu. Ale v mnoha případech je něčí svědectví tím jediným, co máme, abychom o něčem mohli prohlásit, že ano, takhle se to stalo, tohle je pravda. Apoštol Jan s těžkým srdcem nesl, co se v těch církvích, které miloval, děje, a pořád se snaží ukazovat k té základní pravdě, která je pro ně nejpodstatnější. Ježíš Kristus
je syn Boží. A volá tady několik svědků, kteří to mají dotvrdit, potvrdit, že to tak je. Jsou to zvláštní svědci, takové bychom si k světskému soudu nepozvali. Zve si vodu, krev, ducha. Co si pod tím máme představit? Tak ten šestý verš je poměrně vysvětlující. Zve se tedy jako svědka vodu Kristova křtu. Kdybychom si četli Janovo evangelium, vidíme, že Janovým křtem, že Ježíšovým křtem začala Kristova služba veřejná. Při křtu Bůh potvrdil jeho identitu. Toto je můj milovaný syn. Při křtu Kristova služba, to zjevení, kým Kristus skutečně je, jaká je pravda o něm, bez ohledu na to, co říká a co si myslí lidé, bez ohledu na to, při křtu byla poprvé zjevena pravda o Kristu. Následně tedy zve jako svědka krev. Krev Kristova kříže, kterou se zase končí veřejná Kristova služba tady na tomto světě. Obětí na kříži, obětí za naše hříchy. Krví, kterou zaplatil za naše dluhy. Krví, kterou přemohl smrt, zlo, hřích, lži tohodle světa. A nakonec je zván jako svědec Duch Svatý, který byl s Kristem na kříži, který byl s Kristem u jeho křtu, který ho provázel celou jeho službu, celý jeho život a který o něm svědčí i po jeho smrti a vzkříšení. Dosvědčuje, že to je pravda, protože Duch je pravda. Následně tady mluví apoštol Jan o svědectví lidí. Teď tomu přece věříme. Spoléháme na něj u soudu, spoléháme na něj běžně v životě. Někdo nám něco říká, spoléháme se, že to, co nám říká, to, o čem svědčí. Takže je pravdivé. A k tomu apoštol dodává oč větší. Je pravda, kterou říká Bůh. Jenže jaká je to pravda, jak si ji můžeme ověřit, jak ji můžeme poznat. A zde říká poměrně velmi radikální věc. To Boží svědectví máme ve svém srdci. V našem srdci máme také záruku toho, kým Kristus je. Když v něj věříme, apoštol Jan spoléhá na to, že Duch Svatý nám potvrzuje Kristovu identitu a že nám naše vlastní srdce řekne ano, to je on. Kristus je skutečně ta pravda, cesta a život. V něm je ta naděje. Prostě je to pravda. Ježíš Kristus byl vzkříšen. Skutečně byl a je a vždy bude tím zaslíbeným Mesiášem. Není to otázka názoru. Jeden to vidí tak, druhý to vidí onak. A kdo ví? Verzí je víc. Ne. Je to prostě pravda. Ježíš Kristus byl vzkříšen. Proč? Protože jsme to viděli, protože jsme ho, o tom svědčí Jan v první kapitole tohoto listu. Vždyť jsem byl u toho. Svědčím vám o tom, nejenom o tom, co jsem slyšel, ale o tom, u čeho jsem byl. Svědčím vám o tom, že jsem se ho dotýkal. Viděl jsem prázdný hrob, viděl jsem vzkříšeného Krista, viděl jsem jeho na nebe vstoupení. Viděl jsem to. Slyšel jsem ho, mohl jsem si na něj sáhnout, když jsem spolu společně jedli. A i tak, když přesto je to mocné jeho svědectví, autentické, prostě svědčí jenom o tom, co viděl, prostě to, co je pravda, to nemusel se nic vymýšlet, nebyla potřeba žádná ideologie, žádná zvláštní teologie, stačilo, když řekne to, čeho byl svědkem. I tak tedy říká, že ještě větší svědectví sami neseme v sobě, že Duch nám dosvědčí, že tohle je nejústřednější pravda evangelia. Ježíš Kristus je syn Boží a následně dodává, jak se to projevuje. Jak se to projevuje, když v něj skutečně věříme. Takovým způsobem, že to je pravdivé. Kdo má syna,
máš život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. A následně ujišťuje v tom posledním verši ty své čtenáře, církev, kde se to mělo číst, církve. Píšu vám to, kteří věříte v syna Božího, abyste věděli, že máte věčný život. Věčný život, to je ústřední pojem Janovy teologie. Používá ho velmi často. Pokud bychom ten list četli jenom tak zběžně, mohli bychom dojít názoru, že tím asi myslí, aha, tak máme věčný život, tak tím se nejspíš myslí, že máme takovou vstupenku k věčnému životu po smrti, že budeme v nebi. A neříkám, že to částečně tak není, ale to není skutečný hlavní smysl toho pojmu. V řečtině věčný život Zoe aionios. Je to život, toho, bychom to přeložili úplně do slova, toho věku, který přichází. Je to život z toho věku, který nastane po Kristově druhém příchodu. Je to život, který zakoušíme, byť částečně, už tady. Není to o tom, co budeme mít jednou, po smrti, někdy, potom. Je to o tom, co získáváme, když spoléháme na Krista, když mu vydáváme svůj život. Je to nutný důsledek vyznání víry. Život, který přichází do našeho srdce. Kdybychom jiní pisatelé Nového zákona by použili jiný výraz. V evangeliích se jinak používá pojem Boží království. A to je v podstatě synonymum k tomu, co myslel apoštol Jan pod věčným životem. Apoštol Pavel by naopak zase nejspíš napsal život ducha. Možná i ovoce ducha. Dary ducha. Ten život, který získáváme, když Kristus vstupuje do našeho srdce. Věčný život, to je Kristus. Kristus sám, který v nás přebývá. My jsme v něm, on je v nás, jsme spolu v Bohu. Nesetkal jsem se v církvi s tím, že by se někdy vyloženě popíralo, že Ježíš je syn Boží. To se možná dělo někdy v divokém 19. století, kdy liberální teologie se snažila odstraňovat z písma všechno to, co nepřežilo zkoušku ohněm kritického rozumu. To, co se prostě nezdálo přirozené, neodpovídalo to soudobé filozofii. Ani sám Masaryk nevěřil v Ježíše jako v Krista. Pro něj byl Ježíš učitel. Ten nejdůležitější učitel, jistě. Miloval ho a ctil jeho život, chtěl být jako on, chtěl být také svědkem pravdy, ale nevěřil v něj jako syna Božího. To prostě bylo už něco nadpřirozeného, něco navíc, něco nepodstatného. Podstatná je přece hlavně etika, morálka. To, abychom žili pravdivě, abychom dělali to, co se má, a nedělali to, co se nemá. Nebát se, nekrást, nelhat. Apoštol Jan to vidí trochu jinak. Pro něj je nejústřednější pravda to, kým Kristus je. A že, protože to, když věříme, tak se to projevuje tím, že máme život. Už jsem říkal, že v církvi se moc často neslyšel, že by se zrovna tato pravda popírala. Slovně. A přece se často popírá. I co se týče teologie, tak jsme účastníci dezinformační války. Z jedné strany můžeme slyšet spoustu knih, názorů ze strany fundamentalistů, kteří třeba používají správná slova, můžou mluvit o milosti, o Božím synu,
přece cítíte, že v tom no prostě není život. Že to neprobouzí ovoce ducha. Nevzniká z toho v našem srdci radost, osvobození, chuť, inspirace, vášeň, oheň, který zapaluje, který mění svět, ale spíš no, nevím, jak to působí na vás, ale já když si pouštím některé autory, tak si spíš mi srdce tvrdne, spíš si říkám, aha, tak to když teda věřím správně, tak jsem teda jako lepší než ostatní, tak vlastně mám už to nebe, ostatní nemají, ty zhynou v těch pekelných mukách. Je to pravda systému, co nezapadá do systému. Tak je prostě mimo. Z druhé strany, naopak můžou přicházet různé liberální názory, které hlavně chtějí nepohoršit. Různé teologie, které jdou po srsti, zase soudobé filozofii a vlastně chtějí říct jenom to, co odpovídá rozumu, to, co už je stejně v kultuře brané jako ty pravé hodnoty, jako ty správné ideály. Ale tehdy Boží slovo zase ztrácí šanci konfrontovat naši kulturu a náš svět. Z jedné strany dezinformace fundamentalistické, které se sice tváří pravdivě, ale nejsou bez života. Z druhé strany zase různé liberální názory, kde se zase zdá, že to je bez života, ale zároveň tam. Ale zase, jen se to tak tváří. To, co bych si přál a to, co si přál apoštol Jan pro církev, bylo, aby stála na té nejdůležitější pravdě, na té, která přináší život. A to, že Ježíš Kristus je Syn Boží, skutečně byl vzkříšen. Je to všechno pravda. Nejsou to řeči. Není to věc názoru, není to dezinformace ani argumentační faul. Prostě se to stalo. Je to realita, která proměňuje životy. Která přináší lásku do našeho srdce a zmocňuje nás k tomu, abychom se mohli milovat i navzájem. Je to ta nejúžasnější zpráva, zpráva Evangelia. Ta, která proměňuje tento svět. Která nás zmocňuje k životu v duchu, která nás osvobozuje od pouhé morálky, osvobozuje nás k životu v lásce. To chtěl předat. A to je to potvrdit. Jestli ten život je ve vás, tak ničeho se nebojte, tak věříte správně. Se vás duch přebývá, ty to víte, že je s vámi. Nenechte se zlákat žádnými falešnými teologiemi, žádnými falešnými učiteli, k žádným dezinformacím, k žádné nedůvěře k Hospodinu. Nenechte se zlákat tím, co se jenom tváří hezkými slovy. Spoléhejte na něj, na Krista, na všechna ta svědectví, která o něm duch vydává, která vám svědčí o vašem svědomí. Spoléhejte na to. A když jste svědky nějakého vyučování, po kterém se spíš chcete zabít, než aby vás to inspirovalo k životu, tak byť jsou použita správná slova, zřejmě nebyl sdílen skutečný Kristus, tak jak o něm svědčí apoštolové, ale spíš Kristus lidských představ, Kristus dezinformací. A to není skutečný Kristus. Ten je totiž Synem Božím, ten je věčným životem a ten přebývá v našem srdci. Když na něj spoléháme, když ho vyznáváme jako Pána, když k němu obracíme naši naději. To ti výzva pro nás. Vždycky, vždycky. Celý náš život orientujeme kolem této základní pravdy. Toho, co pro nás Kristus udělal, toho, kým je, a to, k čemu nás, a to, když na to spoléháme, k jakému životu lásky. Životu, které nese plné ovoce ducha, plné lásky, milosrdenství, pokoje, radosti, laskavosti, dobroty. K životu, jaký žil Ježíš Kristus. Takový život žijme a s ničím jiným se nespokojme. Chvála Kristu. Amen.